hráči. Ej, ale to je taková ta pozor... No, ale víš, to je zajímavá práce. Jo, ano. Je. Ej, pojď, tak se vyblíž, že se tam vidět. Čau lidi, vítejte u dalšího průzkumu. Dneska je to místo, kde už jsme teda byli. Je to záložní nemocnice Dílová u Prahy. Video bude na kartě předchozí. Jinak pro ty, co neví, tak je to vlastně nikdy nevyužitá nemocnice, kterou postavili vlastně pro případ nejvyšší nouze, kdyby byla třetí světová nebo něco takového, ale nechali to ležet ladem. Minule jsme tady už byli, ale nebyli jsme ve sklepě, takže tam teďka hlavně půjdeme. A doufám, že se vám to bude líbit. Jinak sociální sítě tady kluku i moje máte v popisku. A to je všechno. Jdeme na to. Chcete k tomu něco říct? No, asi ne, jako no. Já řeknu jediný. Jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme na to. A dejte ty odběry nám všem. Přesně. Jo, to taky. Nebo vlastně doktor se tam zabije. To má rána ani. A ještě nám všem dejte follow na Instagramu. Přesně. No. Jdeme na to. Tak co se tady zbývalo? Hele, tady kde by se dalo jít nahoru. To jo, ty ne, ty jsou spustky. Tak to lidi, takže právě jsme lezli dovnitř. Tady jsem to takhle měla. To je všechno. Takže prostory, které už znáte, máme zmáknutý a jdeme do sklepa. Ale jsme možná nebyli, protože tady asi byli nějaký bezdomovci. Jo. No, tady minule byl karton a nějaký bordel, kur to tady je. Tady Víta, to jste taky viděli v minulém videu. Ale ještě boku. To se mi někam zmizeli, ale to nevadí. Ale jak to bude vlastně, tak já vlastně že to rozšišil celý. Ty, co je tohle? Thank you.
pohodě. Je zajímavý, že nevím, když je. Když je to žádné. Ale tady je takhle filmá. Tady je tady. Čo spát, kdybychom tady chtěli spát. Kde jste? No, to tam asi ne. Je tady to? To jsou hovna na zemi, jako jo. To byl taky nějaký dítě. Měsíš na to z Čeku. Takže mám celou kostkou. To je křivý, to se nejde vůbec. Jo? Jak tam, já jsem to znamená. To ale je bordel. To se pak doslova jako hromádky. Jo. A pak jsem tam našla ještě jednu dlouhou chodbu dozadu. Jo? Jo. A to tak se zajímavý? Já nevím, já jsem si řekla, že počkáme na vás, než tam půjde. Jo? Tady něco je. Tam na druhé straně to je, do zádu. Teď netočila. Tady ne, kde byla ta chodba? Tady, já, tady levo. Tamhle, jo. Tady jsou mamice. Super. To je super, že Klára neprvní, že se a jo, jsem s váma dělali, jste srabě a nechal tady první ženskou. Jože, počkej, půjde, úplně to lidi dál. To se jako, jsme pohledat na toho skalpy a...
Rozbitý dveře. My jdeme jako svaťáci přímo, víš? A tady jde první patrik. Jo, někdy žijeme tu baterou. To je to, co je. A je někdo na paletu, abychom se tam nedostali. Jdeme vrátit. Márnice. Jo, tak to je hustý. To tohle je márnice. Tak to vypadá, že si můžu malovat. A proč si můžu malovat? Jo. Tady je to regulárně ty dveře. Márnice. Jo, tak to je hustý. Tři paleta, proč se tady tři paleta? A ty dveře do Marnice jsou hustý. Je, a ty dveře paleta. Je, a ty dveře paleta. Je, a ty dveře sklep máme za sebou, jdeme se podívat nahoru, kde jsme taky nebyli. No, budem. Ale jak říkám, to prostě nikdy nebylo vyučit. Vlastně tady budeme, že máme jenom to, že je to někdy, kteří si se starali, jak budeme ochutí na vodu, takže tak se tak nedržovalo. Vlastně se nedržovalo. Kanál na střeše. Teď už to viděli všechno. Tak jsme nahoře v posledním patře. Co je? Co vidím? Bože, no tak to tam nikdo musím. Jo, to je. Jo.
a vlastně a to vlastně někdo vidují. Jde tady na obrovský knoš tichy. Tak jsem ho najde. No, tady jsou ještě schody nahoru. A zkusíme se tady uvidíme, a to jsme vlastně taky nebyli do vůbec. Tak je. Já bych se rozdíkl, že to všechno tam. Aha, tak to máš jenom tam pozorně. Dokonce je to mám patra. A to bude stejný, ne? Jo, ale ty korby jsou vlastně stejný. Ty a tady máte mít tak ještě dveře? Já bych se rozdíl těžit, jo, protože jsem mohla být vlastně. Takže tam čeho? No tak můžete za poplatek 5 kg a se můžete podívat určitě. Tak jo. Ukážu, tady máte bazének. Co je vám pěkně píčí? Já tady je Rita Vora, podívej, jak to krásně zdá Rita Vora. Jo. Rukavice. To bych si měl tak sklep a střechu máme za sebou a jdeme se podívat ještě do druhé budovy, kde jsme nebyli. Tak
Ne, tam nepůjdu. To jsi tam za zlatýho bludišťáka. Není tam nic. Co? A nebude nic. Nevím, já tam nic nebudu. Nevím. Kde je to čaká tu dělnu asi, jo? Já nevím, kde je. On je venku. Ale říká, že si chci udělat fotku. Tady to je kde? Ale to je podle mě dvojky, ale to je si boxy. Těžko říct. No to baterka už svítí, jak když nesvítí, ty jo. To ještě tam. Co? Tady ještě jo, ale tam je bordel, to se mi dostane do bordel. Co? Je tam něco? Není. Až tam jako asi bude na tý nechávací. Podle toho pokojíš. Jako tam nic se Jo, tak jsme na konci videa. Doufáme, že se vám líbilo. Naše Instagramy a kanály tady kluků budete mít v popisku videa, takže dejte nám odběr, dejte nám follow a mějte se u dalšího videa. Zatím čau. Ahoj. Čau.